Čau. Doufám, že mě půjde slyšet, protože zase mám vybitý mikrofon. První se chci omluvit za všechny záběry, které budou na Tatranku, na výšku tady v tom videu, protože bylo toho na mě už moc. Točil jsem to vlastně týden zpátky, teďka je to týden, co jsem na Islandu. A byl jsem prostě dlouho na cestě, takže už jsem nějak nepřemýšlel a točil jsem. Každopádně, co bych k tomu chtěl říct, asi nic. Přestěhoval jsem se na Island. To je všechno, nic víc, nic míň. Tady jenom takový prostřih jako tím, jak vypadala ta cesta. Stopoval jsem, bylo to fajn, byla to sranda. Cesta přes Island, ty pičo, pavouk. Mi trvala asi 6 hodin, 6,5 hodiny, ujel jsem 500 km stopem a nakonec jsem se dostal na místo. Teďka už zase budu vydávat normálně fitko. Jo, teďka budou minimálně 2 videa z fitka 2 týdny. A budu vydávat neděle, možná něco přes týden vydám, ale to asi ne, spíš ty neděle. Takže docela zmatený začátek, ale snad to pochopíte. Užijte si druhou půlku videa, mé cesty na Island a příště se uvidíme ve fitku. Jo, a mám koupené letenky na další cestu. Kam poletím ode dneška za měsíc. Ještě dál. Zatím. A nebo teď mě ještě napadla jedna věc. Kdybyste třeba chtěli videa jako z Islandu čistě, nebo zajímalo by vás to víc než fitko, tak to napište do komentáře a můžu něco zkusit, protože už jsem na pár místech tady stihl být a určitě ještě chci jezdit. Ale nevím, co vás baví. Tak to řekněte. To je teďka místo na spaní. Dobré ráno, vypadám jako úplná troska, každopádně hello a jdeme začít den číslo 2. Naspané mám asi 4 hodiny, je 6 hodin ráno, znamená, že mi zbývají 3 hodiny do odletu letadla a jdu se na ně mrknout na tabuli. A zůstávám, jak budu na gateu, asi nebo někde free. Tak, a já mám letadlo. To první. Check-in 1, 2, 3. Tam nalu check-in 1, 2, 3. Ach jo, no. Je to docela plno. Jelikož jsem měl v minulém letu problém s zavazadlem a to takový, že jsem musel doplácet, tak jsem se rozhodl, že se doplácet nebudu. A jak to vyřeším? Jednoduše, obleču si všechny věci na sebe. Takže schválně, kolik toho na sebe dostanu. Nobody's gonna know. Jo. Potom ještě na sobě budu mít tady tu bundu s tím, že v kapsách je taky oblečení, nebo docela naspané, ale to vezmu, chytnu uvážu to. Tak, a to chci vypadat takhle. Že o něco lepší. Že můj let je ten, co tam
Ten předposlední, ten se ještě nemá gate. Tak počkáme na gate. Hello. Přistál jsem. Jsem na Islandu a jsem rozbitý, protože jsem nespal. Teďka musím zjistit, kam mám jít, protože jsem na cestě. Jezdí to auto. Asi tak to tu vypadá. Já se teďka musím dostat na sever Islandu. A co mě napadlo, nebo co, ne, mě to napadlo. Co jdu dělat, tak jdu stopovat. Že za chvilku řeknu asi víc. Teďka jdu na nějaký spot a začnu stopovat. Asi bych si řekl, že to mají rádi slivovice, když to mají takhle švestku. Jestli něco, tak jsem idiot, protože teďka jsem na Islandu a mám se dostat 500 km na sever a nemám nic a jdu stopovat. A je to zima, je mi zima na ruce. A jenom jdu a směju se. Nenabil jsem mikrofony, takže jsou vybité. Doufám, že mě půjde slyšet, protože jsem u hlavní cesty. Takže, teďka jsem za Reykjavíkem. Stopuju tady s cedulka Akureyri a zastavil mě pán, že si jde nabít auto, má elektromobil a za 10 minut mě to nabere a doveze do Akureyri. Takže paráda. Teda, nedoveze mě až... Jakoby, sice tady stopuju, ale když se mi nic nepovede stopnout, tak tu mám bifrost. Takže uvidíme, jak to uděláme. Tím, jak jsem říkal, že se stěhuju od lidí, tak to vypadá asi takhle. Tady to mám 10 minut od toho, kde bydlím. Tam je ovce, volně v přírodě. Další ovce. A nikde nic. Vůbec. Já bydlím jakoby tady hnedka dole za tím klifem. Tam je jenom pár domků. A nejbližší město je tam v horách pod tím sněhem a je to asi 35 km. Ne, co to melu? 54 km. Nevím, jestli jsem magor. Asi trochu. Ale tady žiju. Vidíte to hovno? To je nesmysl. Na prdele.